Máme tu krásný sobotní ráno, sluníčko svítí, úplně energie nebýt, tak nemá je pátý jaro, nebo dokonce i snad léto, ale aspoň jaro, to stačí. Takže jedu pro 15, si vyzvednout, moc se ani těším, zkuse projedeme dneska. To by se fakt jinak nešlo, protože fakt krásně, takže 15 je nutnost, takže uvidíme se tam. A jsme tady. Jdeme ven a zítra. Jedeme zase tímhle, takže jdem to vyndat a hurá ven. Není to úplně potichý. Praktické. Mandraci. Ještě to mám vodítka. Dobřík. O, dobrý. Mandr Beňo. Navťák je doma. Navťák je doma, ano. Dobrý, se nám sem krásně vyjde všechno. A praktické. Martinu jsem vysadil a teďka můžu pokračovat v jízdě. Pojedu do kanceláře, mám tam ještě nějaký věci na udělání, no aspoň se hezky projedu a vytáhnu 15 do centra Prahy, to je taky super úplně vždycky, když je to takhle v centru. Tak jo, tak jdem.
To je dobrý. Parkoval jsem, zamknem a můžu jít do kanceláře. Tohle prostě tady vypadá hrozně divně mezi těma automa. To je super, to je prostě super. Vypadá to fakt dobře, kádu. Jsem v kanceláři, máme, pořídili jsme si televizi. Vypadá taková, takže chcem zapojit. K tomu jsme si pořídili tady Apple TV, aby jsme mohli spočítat, že promítat na tu telku. Snadno obrázky, jak tomu ještě jsem si to možná jmenuji router. Taky silnější, lepší než máme teď. To je základní. Tenhle ten Asus hezký. Takže dobrý. No a tu telku tam zapojíme a zapojíme tam to Apple TV a mám hotovo. Fakt super věc. Víš, je splněná? Takže uzamknu a můžu zase dál jezdit. Hurá. Auto v pořádku. Nic mu nechybí. Všechno dobrý. A soukám se sem. To trošku taková soukačka, ale jenčím tréninkem, jak nic. Rezervička nám svítí, jo. No tak zajde pro nějaký benzín. Vyzvede Martinu a Italeska. Ferrari California, či co? Ano. Tak se za ně jdem kouknout. Jsem tady psal. No. Minule potkal týpka s tím Porsche hybridním. Tak? Jo, s tím 918. No, 918. Pustý. Taky si to tady právě naštěl. To je oblíbená benzínka. No, je to tady slušně zabarikadovaný, ale to ti jako nemá nikam vyskočit. No tamhle musím povolit ty, že no. A tady taky. Ano. A takhle to normálně povolím jo? A dám to tam, jo. Tam dodá. Tak jsi by to měl. No, to je v pohodě. To už mám doma rok. Nemít. Správná, viď? MK4, manuál, twin turbo, tak jak má být. Tak jak má být. Přesně. No, ty Brady jsou samozřejmě pro stíhlejší zrůsty. Jsou vlastně pro Japonce. Dělají to v Japonce, člověk jak má nějaký břicho a ozadek, jak má smůlu. Rosička. Ale jako jinak tě to chytne a obejme a to je super. Je dobrý. Tak jsme pokazali s Denisem. Čau Denisi, zdravím, pokud se koukáš. Má svůj Supru mnoho let a ještě mnoho let mít bude. Takže tam udělá radost. Používají jako daily auto, což je dost neobvyklý. Hodně podobný mě, stejně jako já tady používám 15, takže to je jako mazec. No, tak třeba se Denis ukáže i na závodech, jak jsme si pokecali, takže uvidíme, třeba se pojí zblouznout. Driftuje rád, baví ho to strašně a to já chápu naprosto. Takže to je, a Supra samozřejmě taky chodí velmi pěkně bokem. Dobrý, tak jo. No a jak jedu pro Martinu, a pak hurá dom. Ty. Tak, no a jedem. Dobrá. Zkouška košíků a
Můžeme. Zatím se dělá pelech, tak je to dobrý. To je dobrý znamení. Ano. Z toho nebude tak vystresné jak minule. Ano. Nebo jak ráno. Dopoledne. Odpoledne. To bylo vlastně za čas. Nějaký těžko predikovatelný čas. Jako nevidíš tady úplně. Jo, prošli jsme se, tak jsme to tady takhle prošli, no, prostě procházka, povídali jsme si, no, a tak. Dobrý. Můžeš štěstím bez sebe kvíkat.